Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor, 50 let inovací. Dneska začneme hádankou. Na povrchu chladná, uvnitř vroucí, teplotu udrží, ať už jakoukoliv vybereš si. Co je to? Nevíte? Tak se dívejte dál. Odpovědí na dnešní hádanku a taky možná na vaše hledání ideální pomocnice na vaření vody je dvoustěná rychlovarná konvice Senkor SVK 1591VH. Nejenže je krásná, navíc je i opravdu schopná. Už padlo slovo dvoustěná, což znamená jednu skvělou vlastnost, a to, že i když se uvnitř vaří voda, tak se o povrch konvice prostě nespálíte. Tedy vychytávka, která potěší. Vychytávek je tu ale mnohem víc. Konvici při potřebě ohřevu vody položíte na základnu. O propojení se stará 360-stupňový konektor, nemusíte tedy složitě hledat správný úhel nebo polohu. Na základně navíc najdete přehledný LED display s dotykovými tlačítky, pomocí kterých nastavíte ohřev vody přesně podle vašich požadavků na přesnou teplotu. Konvice nabízí nastavení na 40, 50, 60, 70, 80, 90 nebo 100 stupňů Celsia, přičemž ve zvolené teplotě dokáže vodu udržovat až 2 hodiny. Displej v základně zobrazuje i aktuální teplotu vody. Konvice jako taková má objem 1,5 litru, topné dno z nerezové oceli se zakrytou topnou spirálou a také speciálně navrženou výlevku, zabraňující odkapávání a rozlévání vody. Ve výbavě najdete i trojitý bezpečnostní systém. Konvice disponuje ochranou proti přehřátí při zapnutí bez vody, automaticky se vypne po vyjmutí z podstavce během varu, stejně jako po dosažení bodu varu. Vysoce kvalitní nerezová ocel SUS 304, ze které je konvice vyrobená, pak zajišťuje dlouhou životnost. Jo, a abych nezapomněl, v balení vyjma konvice najdete také záruční list a návod. A víte co? Přečtěte si ho. Není to nadlouho a budete přesně vědět, jak konvici ovládat nebo jakou jí věnovat péči, aby co nejdéle sloužila. Návod je také ke stažení na stránkách senkor.cz. A kdybyste si nevěděli rady, klidně do Senkoru zavolejte nebo napište mail. Rádi vám pomohou. Je krásná, bezpečná, výkonná, nabídne skvělé funkce. Dvoustěná rychlovarná konvice Senkor SVK 1591 VH. Senkor, 50 let inovací.